Magnesia Litera, nominace. David Zábranský, Logos. Chytře zkomponovaný román je provokativní utopií i jízlivou analýzou současného světa. Úspěšný dánský marketér dostane nápad. Možná by světu pomohlo, kdyby zlenivělí západoevropané do svých měst pustili migranty a sami se přestěhovali na Blízký východ. Skupina nadšenců tak v troskách syrského Alepa založí nový Berlín. Zda kniha vyhraje, sledujte na ČT Art.